Stejně jako každý rok se závěrečný tenisový turnaj Sokola Uherský Brod hrál švýcarským způsobem. To znamená, že do každého zápasu v základní skupině se složení dvojic losovalo. Švýcarský způsob losování umožňuje hru všem možným hráčům všech možných úrovní, všech věkových kategorií. Jak to nakonec dopadne, uvidíme po odehrání základních skupin. Turnaj tak svedl dohromady hráče, kteří se sice znají, ale většinou spolu ještě nikdy nehráli. V zápasech tak nikdo dopředu nemohl určit, kdo je favoritem. My jsme v podstatě tady scházíme taková parta nadšenců, tenistů, různých věkových kategorií. Já, když se tak rozhlédám, tak jsem zjistil s hruzou, že jsou tady nejstarší a že tady jsou třeba kluci, kteří jsou od 35 roku mladší. Celkově bylo v turnaji odehráno 28 zápasů, což znamenalo 255 gemů. Podle chytrých hodinek bylo zjištěno, že ti nejpohyblivější hráči naběhali více než 20 kilometrů. Kdo měl ale natrénováno, tomu to nevadilo. Zítra bude kolo, zítra už si těším, jak si dám na kole 100 kilometrů. Včera jsem si dal kolo a já sportuju každý den dvoufázově. Dá se říct, já už jsem 3 roky v důchodě. Vítězem turnaje se stal pár Koukal Šálek, který v rozhodujícím boji o prvenství porazil Libru s Macháčkem 6-3. Na třetím místě skončila Horehleďová s Richterem a pár Bulejko Uher. Tenisový oddíl tělovýchovné jednoty Sokol Uherský Brod to nejsou ale jen rekreační tenisté. V letošním roce se může pochlubit také mládežnickou základnou. Sezóna v Uherském Brodě u nás nahoře na Sokole, bych řekl jedním slovem, fantastická. Podařilo se nám sestavit hodně dětských družstev, které se poprali v soutěži v rámci Českého tenisového svazu. Máme spoustu vítězství, některé porážky a spokojené děti, spokojené rodiče a hlavně nadšené do dalších zápasů a sezón.